Hezký den, máme tady další otázku. Tady z této série ptáte se nás, jak nacenit oblečení, jak pracovat s cenama. Jinak, co se týká marží, nebo vůbec je to zase komplexní téma, ale budu se snažit tady mluvit jednoduše, tak, aby to bylo prostě pochopitelný a jasný. Co se týká marží, tak ideální varianta je, když vlastně budete ty nákupní ceny násobit 3. To znamená, koupíte něco za 100, budete prodávat za 300. Ono je to vlastně dobrý v tom, že když budete dávat ještě další vlastně dodatečný slevy na to vaše už tak slevněné oblečení, tak i když dáte slevu 50%, tak pořád budete vydělávat. To znamená, koupíte za 100, budete prodávat za 300, když dáte 50% slevu, budete prodávat za 150, tak pořád na tom budete mít určitý zisk. Jinak, co je dobrý dělat, vždycky mít slevy. Nebojte se toho, že musíte prodávat všechno za plné ceny, nemáte tam nějaký slevy. Přece jenom zákazníci, určitý typ zákazníků na to slyší dobře, komu by to nevadilo si koupit něco ještě za výhodnější ceny. Takže se snažte v tom svém obchodě vždycky mít nějaký koutek a část zboží dát za nějakou ještě zvýhodněnou cenu. Dělají to tak všechny značky, všechny velké značky, má to určitý smysl a vždycky to tak mějte. Ale co dělejte, tak vždycky tu slevu nějakým způsobem zdůvodněte. Nedávejte slevu úplně na vše, ale dávejte slevu, řekněme sezónní slevu. Prodáváte zimní bundy, už dochází sezona, udělejte výprodej slevu na zimní bundy. Vždycky, aby to bylo nějakým způsobem zdůvodněný. Pokud budete dávat nějaký paušální slevy na cokoliv, lidi tomu nebudou úplně dobře rozumět, budou pak chodit jenom na ty slevy, nebudou chtít už kupovat za ty ceny, za ty plné ceny a cokoliv, co máte v tom obchodě. Ono vám to trošku degraduje, ten váš prodej. Takže slevy ano, ale vždycky nějakým způsobem zdůvodněný. Jinak slevy vůbec nebo cenová politika, všechno je prostě marketing, i tohle je součást marketingu, tak to testujte, vyzkoušejte určitý ceny, vyzkoušejte, jak to funguje po nějakém čase. Pak to prostě změňte. Nemusíte se rozhodnout pro nějakou cenovou politiku a to držet prostě rok nebo 2 roky. Zkoušejte. Je to podnikání, je prostě určitá hra, tak testujte, zkoušejte, uvidíte, za kolik vám ještě jsou schopni zákazníci to zboží nakupovat, za kolik už nejsou. Jinak nebojte se to zboží nacenit. Ono zvlášť naši klienti, kteří kupují to zboží za velmi výhodné ceny, tak mají tendenci to dávat hodně levně. Koupí za 290, prodávají za 5, za 600. Není to potřeba. A pokud to zboží stojí v těch oficiálních obchodech 2000, 2500 a vy ho prostě koupíte kolem těch 200, tak se to prostě nebojte dát za 1000, za 1500. Nacenit si to. A to je prostě ten prostor, to je ten obchod a to podnikání, že vlastně vy můžete na tom vydělat, tak se toho nebojte. Vyzkoušejte, jak jsem říkal o tom, že všechno je jenom test, tak zkoušejte i tady tohle. Jediný, co bych vám doporučil, být levnější vždycky, než mají to zboží v těch oficiálních obchodech. To znamená, pokud byste prodávali za stejné ceny, jako má ta oficiální značka v tom oficiálním obchodě, tak to prostě nikdy nebude dobře fungovat. Takže ty vaše základní ceny vždycky měly být nižší, levnější a vlastně můžete jít dolů. Takže to bylo vše. Já bych vám popřál, abyste vydělávali co nejvíc. Mějte se krásně, těším se na vás zase příště.